pouštím videa úplně levinským tutorialem, že ho budu vytrvat jedno. Bude to teda černá doba a já jsem se předem naučila časy, že jsem Great Flash od Mindelinu, takže tak. No a jdeme teda na pači, já se teda vezmu paletku Watermelon, tady ten černý stín. Teda se to šedej, pardon, se to šedej. A já jsem si ještě přepodrvala obličej pudrem od Essence. A jako musím říct, že pudr od Essence mám strašně ráda, i když mám teda dohromady ráda. Spadní linku vůbec nedělejte, protože to stejně zničím se zama, takže tak. No a jdeme teda na slzy. Počkej! No. Bara, tak to budu potřebovat. Dva štětce, nějaký způsobnější než starý. A potřebujeme druhý konec. Potřebujeme teda na to vodu, rybu třeba. Vodě odolnou. Nevodě odolnou. Nevodě odolnou teda, pardon. Protože s vodě odolnou se vám to nemusím tak úplně pomoct. Takže já si takhle nám dám takhle řesenku nějak. No, jak jsem si to napotala. A vodu. Jako. Takže tak. Tak. Stopnula si to? Mhm. Tak. Ještě. Tak. Teďka si vezmeme na pomoc vodu a štěc nějaký. Jo. Tak jo. Takže takhle. Mějte hodně oči nahoru. Budete akorát na to potřebovat hodu, ne? Tak, teďka jdeme na řasinku. Vezměte si úplně jiný štětec. A mě to nekonec. A už to druhý, ne? No ale ještě to lado není hotový tady, aby tam byla taky něco černého. Tak my se hodně odporujeme pod Legend Duluth, ona už má 292 nebo 1000 lebit. Ale prostě jí miluji, ta černá vrva je právě podle ní. Tak se voda. Jaká se neprostřed. Au. Tak. Dobrý? V pohodě? OK, OK. Takže teďka jdeme na rty a to já použiju ten štětec, kde to bylo kudrymou a ten černý stín, to tím bylo kudrymou. A já udělám si tím rty. A to tak blbý. S to nanáším rtě prstem. Aby jste to měli. Takhle se můžeme dát klidně stíny. Tak. A máme hotovo.